Takhle to vypadalo před poslední červnovou středu na Travnaté ploše u Vítězného náměstí v Praze 6. Konal se tady totiž 11. ročník Věda Festu. Během jediného dne tady lidé mohli vidět to nejzajímavější ze světa přírodních, technických a společenských věd. A ani letos na akci nechyběly pražské vodovody a kanalizace. Představujeme tady, jakým způsobem PVK vůbec funguje, co děláme, veškerou naši činnost od výroby pitné vody až po čištění odpadní vody. Účastníci mají možnost vidět tady různé exponáty od mobilního dochlorování až po kubík vody, aby si udělali vůbec představu, kolik voda stojí a jaké je to množství, ten jeden kubík. Návštěvníci se pak mohli dozvědět, jakými úpravami musí voda třeba z Vltavy projít, než si ji doma už jako čistou a pitnou vodu natočíme do skleničky. A na to, jak voda vypadá v jednotlivých fázích úprav, se pak zájemci mohli také podívat. Já vám tady můžu ukázat, jak vlastně vypadá surová voda, kterou čerpeme z řeky na úpravnu, a vlastně znečištěná, a potom, jak vlastně už potom po té úpravě, kdy několik kroků v té úpravě, kdy my pak získáme vodu takovou, aby jsme ji mohli pít. Nejdřív se vyčeří, přefiltruje a potom se hygienicky zabezpečí. Všechny ty zásadní úpravny, ty povrchové zdroje, mají vlastně tu vícestupňovou úpravu vody, to znamená, není to jenom koagulace, písková filtrace, ale mají zase zařazen další stupeň, jako je ta sorce na aktivní uhlí. Pražská voda navíc patří k nejkvalitnějším na světě. Ta voda vlastně je kvalitativně velmi jako výborná, splňuje všechny kvalitativní parametry a nemáme s tím problém, že bychom museli mít nějaké výjimky, nebo které by vlastně podmiňovaly tu vodu nebo omezovaly tu omezení pro malé děti, těhotné ženy a podobně. Pražské vodovody a kanalizace se festivalu vědy zúčastnily již popáté. Mezi dalšími vystavovateli byly například složky integrovaného záchranného systému, České vysoké učení technické a desítky dalších. Kristýna Svobodová, Televize Praha.